Tak čau, tady Darek, Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u další, u pokračování minulé parkour mapy. Po dlouhé době zase hrajeme parkour, takže to budeme muset zopakovat. A jsme tam v podstatě, kde jsme minule skončili. Minule jsme, kuňa, ta lába mě tady vadí. Minule jsme skončili tady v tom tunelu dole, já vám to hnedka půjdu ukázat. A akorát jsme udělali to, že jsme vešli tady po schodech nahoru. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme pondělí 29. června, 4 hodiny odpoledne, za kdy kam jsi zmizel? Jo, ty jsi tam. Tam, kde jsem skončil, park do jo, paka. Tady jsme skončili minule tady v tom tunelu, čili jsme akorát vylezli tady nahoru a tady je parkour start. A já jdu sem, tam jak vidíte ten stop ze Southendu, tak tam Zekir spadnul vůbec a musel se nějak dostat nahoru. No ne, já jsem si tam dom home a má to parkour blbo. Proč se hoříš? No, bo hory má tej lávy. Aha. Cesme, jo, jak to bude skočit, no to tě odpinknem. Ty torčky jsi tam dal ty na ten kvarc? Ne. Takže už tam byli. Prečo by som tam dával torčky, mi povedz. Ne, tam jsou taky, jak stojíš. Čiže já si tady dám radši set home, protože tady si říkal, že se to nedá moc skočit. No, to je dost děleko. A musím si zaslavit hudbu, protože to strašně zbere. No pojď skač, jsem ti to uvolnil. Neskočilo mě to. A tak já umřu v poctivě. Kde mě to spawne? Dál jsem už druhýkrát, třetíkrát, čtvrtýkrát, pětýkrát. Do ne, propadám se temnotou. Jo, už jsem tu. Propadal jsem se temnotou, nevím. Tak já počkám, až to skočíš, nebo až spadneš. No, já hodím, takže já neskáčem. Hej, jak teď se mi to sekalo? Zachránil jsem to taky. Víš, možná by bylo lepší umřít to. Tak, jsem to skočil. Set home na potíkách nebudem dávat. Na potíkách to myslím funguje. Ty, no. Kaj bys toho skočil, bys byl pěkně. Ne! To jsi udělal. Nič. Vlastně, že to je to, to back. Ne, já co jsi udělal? Support, já jsem supportou k tebe. Ty vole, to já čo mám bylo? Lagy. Počkej, já si musím... To čo byl za lag? Tak dobré, mě to vrátilo. Pěkně. Ty. Já můžu skákat, mám 10 FPS. Víš to, ne? Já pro mě tady nějak laguje, sakra. Vlastně já přes 10. Byl si tím ohněm. No a teraz to ani neskočím, bo prostě lagy. No, ještě ji uhorím. Já zkusím skočit. 20. Yeah. Takže dám set home, chvilku mě to totiž trvalo. A je lag, si, protože... Že už opravíš ty lagy. Čak jsem to zkusil. Ty vole, dobré, ten server je celkom blbně. Když jsme asi v pekle, tady to moc nefaká. Jenom, když se tak když jsme v normální světě, tak to funguje normálně. Kurňa plot. Myslíš, že by bylo radši spíš umřít, než půl hodiny hořet? Nevím. A jaká mi to jde v pohodě, jaká mám 40. Nevím, co to předtím bylo, jestli se něco načítalo. To je dost možné. To peklo, kým se načítá, to je těž. Co tam je na té cedulce? Teleporter. Jo. Teleporter, dole. Tá, skač tam, to je hovado, on tam nechce skočit. Přesně. Ale do hlavy chce skočit. A mě to hitlo a mě to posunulo. Tak já to počkám. Okay. Ještě až zomriem. Je zomriem, normálně zomriem. Máš set home? Dobré, jedno srdíčko mi ostalo. Tak jsem radši set home. No, veď mám. Hej. A ne, ten protok vždycky prostě nějak stočí. Však jo, pohoř si, proč by ne? A už to zase začíná, enrage, kurňa fix. Ne, co to bylo? Zekir, co to je? Hej, jsi blbej nebo co?
Ne, Zeky, nech toho. Zomri. Proč? Bojíš to mal akcie. Vidíš? No, Teraz si hnedka mi to zajmul. nechce portnout, že jo? Urobím horiaci šíp. Fiu. Pozeraj, horiaci šíp. Ne, já nechci hořící šíp. Ale je to strojem cez hlavu. No, to vím, že to takhle funguje. Ale Boa, nic. teraz je dobrý lak. Je tě střílám a nič. O chvíli No. spadneš. No, spadnu i tak. A, no. Spadní ztraceno. Hej, já nevím, nepřeletíme to peklo, on se to nějak divně seká. Sever se ti seká. No, to je dosti klidně možný. Vím, že se do toho nejde ani připojit, že jo? No veď, lebo no connection. No connection. To by to taky vyhodilo. No, si predstav. A už pinging, nič. Nič. Jo, to mám to samý. Já jich to peklo asi přiletěl, on to nějak divně se seká. Mně to ide v pohodě, akorát, že sú lagy na serveri. No právě. Koně to taky je celkem v pohodě, až na občasný chvilkový sekání hry. Taky jde občas, je to taky jede v pohodě, ale prostě server. Chudák tady server nestíhá. Má šitný internet, jsem čas. Ale. No connection. No, vidím, ten connect to do serveru. No veď. No nic, jak mi to zkusíme vyřešit, ale za momentík jsme tu. Tak lidi, jsme zpátky, chvilku po tom, co jsem to vypnul, tak to načetl, čili... připojuju se, vidíte tady kolem mě šípy. No, i zase hořím. Ale je lák, protože hořím a nic se to neubírá. A jsem uprostřed někde lávy. A já můžu mu jetať. No, já už za chvilku taky. Já můžu mu jetať. Ale já mám survival. Ježiš, já mám zase telefon, tak chvilku. Tak čau, to vidíte, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u pokračování parkour mapy. Pokračujeme teda o nějaký další době. Posledně nám to video, to jsme točili, to asi 7 minutový, to jsme točili někde, kdy to bylo. Ve středu? Prvního? No, asi nějak tak. No, čili jsem se rozhodl, protože to má jenom 7 minut, tak je zbytečný to uploadovat na YouTube jako samostatný, čili to spojím tady s tím, nějak to vám sestříhám, uvidím, možná do toho přidám ještě nějaký efekt. Teďka tady do toho střihu, čili já to asi musím díl prodlužovat, pouštím si stopky, dneska máme teda pátek 3. července, 2 hodiny odpoledne. Jo, a teďka, než jsme začali točit, jako asi před hodinou, jsem dal Zekirův kanál do, jakoby, když si najdete moji hlavní nebo můj kanál, hlavní stránku na YouTube, tak tam bude, takhle máte vpravo asi v polovině odkaz doporučí navštívit, tak tam jsou některé kanály a přidal jsem tam teďka i Zekiru, takže to určitě rozklikněte, Ďakujem. dejte mu odběr, like. Ano. Áno. Tak, čiže já si myslím, že asi můžeme jít na to, takže tam si jo. Jak tady máme, koukám, pěkný naleziště Ghoulstone, to toho hnají v survivalu, tak my No. musíme asi hodně dlouho těžit se souptačem. Nech to. Takže co pak tu Co je? si povedal? Ne, to necháš. Ne? Vieš, čo tam mám? No, je mi to úplně jasný. Power 5. No. Punch 2, Flame 1, Infinity. Já jsem se proletěl až tam k tomu lávu pálu vzadu, ne? Nie. Slabé to je. Počkaj, jestli tu nastavím set home. Počkej. Já nevím, jestli by to mohlo fungovat. Mohlo by to, ne? Když si dám home. Teleportaci. Jo, ty jsi mě portnul, díky. Takže co tu máme? Checkpoint. Počkaj, že Ne. nevidím. Já jsem Počkaj. vedle tebe. Já to tím když tak přečtu. Už mě vidíš? Dobré, ty máš si v ruke. Nic nevidím. Ukáž. Počkej, já ti odfotím. Ale já nic nevidím, tak. Já ti to pošlem. OK, takže Už co pak to je? zmizel. To mám zodfotené. Checkpoint. Tyto jsou řadnice, si napište. Hned, tak já je napíšu do chatu, takže to je 496, 57, 134. Tak, máme to v chatě.
Jú. Tak jo, a skákej si kýr. Ujke. Ty bože, nějak daleko. A je, dá se to. Počul jsi to? Hej. Dobře ty. Já jsem si tady ještě dal nahoře set home, ale jo, to je v pohodě, je ale ubralo mi to. Ty z jumpy z pasivu kolko boky? 4 asi? 4 tuším, že můžeš vertikálně skočit. Já jsem si nastavil zoom na C-čko. Bo s tím se trvá se lepší potom šprintit. Ty vole, ale však to je daleko. Jo, tak teďka jsem v nějaký tmě, počkej, to se mi nelíbí. Jo, už mě to poršlo zpátky. Kámo, já se bojím, pojď tu. Čekaj, já tam zaskáču. Občas se mi to ještě seká, jak se mi načítají čanky tady v nedru, nestřílej už ty šípy. Já nestřílám po tebe, tak se nestřílej. Ale mám teďka 15 FPS třeba, no už se zase srovnalo. Nevím, proč to takhle blbne. Mám skočit na ten roh, co asi? No, jsem tu, a co? No, aha, to this ještě... jump is possible. No tak je, no tak u každému goro impossible. No jisto, to musíš projet tady do té lávy a z ní skočit ještě než umřeš. Proto tu asi teče, nebo já nevím, zkus to. Já to zkus skočit. Co, skočit? Tak to zober mi to. Dej si tu set home. To je ghost, to nevím, proč při sebe mám. Ok, to hoď. Kolik jich bylo? Už dvoje. Vat? A proč horím? No, že jsem tady asi dotknul lávy. To tady teče docela těsně. Postražíš. Počkej, já to ten okay, toto vyhodím, čiže nebudem trojit s tím. No, bylo by na čase. Do prdele. Oh, hezky se tam... Ty já mě to občas děsně seká, to se nedá. Dobře, tak teďka to zkusím skočit já. My jsme vlastně minule říkali, že když to bude moc seká, že to peklo přeletíme, co? Zase se hoříš. To dávej se na tu lávu, bacha. Jak to, že zase horím? No asi se si zase dotknul, že jsi... Já... O! Oh, pojď hej, co děláš? Co tu pletěš? Já vím, že se pletu. Tady zase budu teďka půl hodiny vetrát. Ha, dal jsem to. Ty jsi to skočil. Hej. Nemohl jsi, to, musel jsi daj... schodit, mohl jsem si to natočit, kurňa. Daj to se trvo. Co lepší rozběhneš s tím. Ale já mám kontrol a zoom. Tak to máš vůbec, si daj na C-čko, jako to mám já. C-čko má zase příkazy. Co? Jaké příkazy? Počkej. Ale ne, to ještě dál. Uvažuji, že jsem skočil tady na ten nedirek. Trollet. A čo trollet? Jakože na tom nedirek. Jo, já jsem to fakt taky skočil na poprvý. No. Hezky. Ale tady si dám set home okamžitě. Kam jsem do mě to set home, jsem tu. Ne! Tak já těž tak portuji, se ti to nepovede. Počkej, no však, no prestaň hodit, já jeho vado. No lepší, kdyby si umřel, než tady půl hodiny čekat. Chceš umřít? Ne. Tak pojď skákej, to dáš. Aaaa! Máš tě portnout? Mhm. Já jsem dal kde teraz. No jo, on teďka asi zrovna lag zase. Mhm. Že ani nevidím, že by ti to na... Že by ti to portlo. No, že no, to, nebo že by to napsalo. Ještě raz. No konečně. Jo, už to načetlo. A nevím, že tomu pekazu to nějak divně seká. Ty vole, no, seká, má to vrátilo. Kam? Jsem skákal už na ten kobo a mě to vrátilo. Chceš zase potnout? Hm. Dej si tu set home, než budeš skákat. Máš? Počkat, ominu. Tak. Ale možná by to vždycky mohl být konec. Pán máme skákat na žebřík, to bude ještě sranda. Přes tu lávu. Ty já jsem to přeskočil. Když přeskočil plot. A já se, ta lava mě tady vadí. Co se hoříš, proč se hoříš? Jo, lebo, ty vole mě to teda zhuplo do vzduchu. Aspoň tam máš ten set home. Ej, a ty jak je občasný mě dáš. Já nejde na ten červený blok asi rovnou neskočím, co? Z koblu na červený. No, no. Ty vole mě to vrací, ale seriózně. No ty vole. Vidím, že stojíš na koblu. Úžasné. To by tam idem skočit a má to dvakrát ještě vrátil, no, robím saltu mortále a do prdele. Zase ma to vrátilo. A já jsem nabízel, že to peklo přeletíme. Ne. Tak já jsem na červený, takže tě ještě tak potom zase portnu. Dám si tady set home. Teďka jdeme sledovat, jak skáčeš. Ty mě to prostě vrací a já skočím já viděl, na ten. Já jsem to viděl, já tě sleduju. Já počkám. Tak půl roka, když se tvoj internet pamětá.
Nesaluj to na můj internet. To je vzájemný. Není. Je. Není. Je, to je spojení mezi náma, to není jenom mnou. Ale ty máš server. To nikoho nezajímá. Trollet, co to zase je? To se já mi vím, nelíbí. Na to nedreku, alebo... Oheň. Takže nevím. Jo, tam byl oheň? Tak kde je teďka? Nevím, ale zase ma to vrátilo. Ne, to šedivý kostky na potek, to si děláš srandu. Dobre, ja som už bol tam, kde ty a mňa to vrase vrátilo. A kde si teďka? No zase tam, kde som bol. Ja to skúsim přeskákat, teď si spadnu z plotku, tak to přeletím a potnu ti k žebříku. Souhlasíš? Tak kde je žebřík? Ja to jebem. Ja si prevátim na ten bok. Ja som na potu. Ja som si iba... Zekaj, teď nedrž palce, ja teďka počkám, že sa mi to zase seká. Prečo by som ti mal držať palce? Pretože sa sám. No, tam si je set home, kdyby ti to zase vrátilo. Set home. Sekalo sa mi to, ale skočil som to. Ja som ti říkal, co tam dáš, je úplne jasný, že ty to neskočíš. Ja sa zapijem radšej. Je to ti radím už hodně dlouho. Hej, je škoda, že mám 7 FPS, to se mi nelíbí, já nechci 7 FPS. Moje, co mi to seklo úplně. No ty vole, dobré. Počkej, já jsem malinko snížím tu render distance na 5. Uvidíme, jestli to pomůže. Já to portu, neverím. Nevracaj. Ty vole, to mrdám. Zkusíme tady dát smut. Mrdáčka. Tak čekej však na short shooteru. Já se zkusím proskákat. Je napsané. Jump on ladder. Jak se tady mám potom dostat? Na shooter a kam potom? Jak tam potom vede? Tu a tu. Jak tam to vede za to? Já si tu idem tiež skákať. Sorry. Pohodě, já jsem to stejně neskočil, já jsem zmáčkal shift. Ale já jsem to neskočil. Já to skáčem v kreativu, ale... Ale ja nebudem lietať. Ty vole! Set home, home. Neportuj sa, až teraz môžeš. Dobre, ja som stejne tady na Nenebricku, takže ja stejne musím ešte skočiť na Ghostov. Tak dobre, skočil som to. A teraz... No tak, teď sa mi to tá hrozne seká. Tak. Teraz tu, ty vole, to je celkom hardcore. Aaaa, rýchlo, dobre. Proskákal? Keď však keď si teďka spadnú, ak sa to neportnú, jo? A v kreatíve som to preskákal ako v pohode. Tak ma to portuje za kde zase a som na pevnosti Nether. Do pr... Checkpoint napíšem. 603... Môžeš sa k tobie portnúť? No počkaj, ja sa mám kreatív a ja sa nechám portnúť přes to. Tam bol co, nejaký prešuplit zase. Tak ja jdu na žebřík, jo teleporter, tak ja sa mám zpátky survival. Aha, ja už mám dobre. Nie, ja som spadol. Checkpoint. Mám zase napsať tej souřadnice do toho? Do chatu? Ja som napísal. Ja, vidím. Som si to nevšimal. Sorry. Ja som spadol do... Ježiš, tady je žebříku. Krnáde sa na každým boku žebřík, chce tam na píce ruce. Ty vole! Nepřečtu. To čo bol, počkaj sa k tebe portím, alebo... No počkaj, ne, neportuj. Neprdele. Musíme a aspoň, že tady je tady to. Právě to ještě jak jiný mapě taky takhle bylo, že když si spadnuli tam nebo žádný checkpoint, tak jsme si museli dávat žebříky. Já si tady dám set home. Na té pevnosti. Ale jo, teďka jak jsem si snížil tu render distance, tak to pomohlo. V podstatě FPSka neklesnou pod 20. Ale už nemám 8, mám 5. Já mám 60 a se stěžujem. Tak si nenatáčíš. No a ja môžem, ja budem mať 30 aj tak. Nikto mi čo, tu tam sa budem musieť trafať, no a tak to bude ešte. To bude dlhý jump. Co ten oheň? Ale jaký oheň? Ja som vedel, ja mám natočený, takže nekeci. No však dobre. Jump into the hall the old dog is. Hačky, nespadne to nejak kde? Zatím sa v spodku nespadnú ani jednou. To sa deje, co sa stalo? Jump into the hall below, don't miss. No tak ty si miss. Vy si mám set home a skákej. Obweb tam je. Wihiii!
Trefil se? Ja som sa trafil na plot a mi ostalo polka srdiečka. Jo. Takže sa nezabiješ, Tak já se keď sa radši trafíš. dohýluju, počkej. Dobrý, jsem byl healovaný. Ale já se určitě netrefím, takže set home. Co ta paučina, to je blba. Půl srdíčka, jo? Ale na plot som dopadol. No, já nevím, kam jsem dopadl ani. Ty si dopadol na okraj. Já jsem dal home a nic se nestalo. To je normální? No, lagy. No, bohužel. Portal to Overworld, no ten na teba počkám. Set home si dám. Budem ťa čakať. Chytím ťa, ja ťa chytím. Neboj sa. Já tě chytím, neboj se. O prdele. Spadol server. Já vidím to. Mě. Ale ještě to nenapsal, že jsme se odpojili, takže... Jo, som odpojený. No to je ale, že tady teďka vidím konzoli a že to ještě nenapsal. No tak kikni. Já čekej, on je lag v konzoli, že to ani nezapsal, takže... Já nevím. Ja ťa chytím, neboj sa. Ja ťa chytnu. Tam mi se to dá dobře teďka seká. Ne. Ale neviem, proste Survive on my YouTube sa neseká napríklad. Lebo tak... Lebo Já tento nevím, tu... tak předtím se taky moc nesekaly ty mapy, to je jenom teďka tady, když jsem je. Já nevím, proč se tak seká. Jestli tam je něco v té mapě, nějaký ty Seká třeba... sekana. Ty jo. A jestli jsem potom dal? Se pozriem, či už to mám na YouTube to video. No, psal jsem nějak 20 minut, tak já nevím, kolik jsi to psal. Ešte jedna minúta. A to je spracovanie, ešte odozdávanie bude, nie? Či niečo také. To je Bo v jedno. podstatě, jakmile tam budeš mi, že nahrávání je dokončeno a začne to zpracovat, už to můžeš zavřít to okno. Veď ja viem. Tak ještě furt server neběží. Ještě to furt nenapsalo, že jsme se odpojili. Prečo by mal behať? Jo, už to napsalo, že jsem se já odpojil, teďka ty. A už to běží. Jo, tak ja sa do pripájim. Já taky, já už se připojuju. Login in. Login invader. Jo, to já taky. Logging in. Jedna minúta furt. Jsem Tak tady. ti tu kabel říkám. Já to zkusím skočit znovu, tak čekej. Dám si home, portuje mě to a jsem tady, takže já skáču dolů. Ty si koukám někde pode mnou tam. Wow. Nestřílej ty šípy, já skáču ze kir. No, môžeš. Nestřílíš? Nie. Ty pičo, už zase. Ale zůstalo mě srdíčko dokonce. Prosím tě, Hej. nestřílej. A vieš, koľko mám šípov? 64. Kde jsi to nabral? Mám stack. Mám ich stacknutý. Koľko máš HP? Nestřílej. Koľko máš? Zbývá mě Povedz. ještě 3 srdíčka na vyhýrování. 3? Viac. Ne, taky jen. Ale je to dobré, že jsem se aspoň trefil. To by mě zajímalo, kdo se tady do toho trefí na poprvé. Si tu všade do múlky, do inventára. Proč? Tu máš. Čekaj, já jsem ještě nepropadl. Hej, Zekir, mi to portuje nahoru. To ich máš na zemi. A co s tím? Proč mám 29 puků? Já neviděl, že luk se dá stakovat, tak toho. No keď si ho givneš, no tak aj... Ua! Hovado. Vystřelil jsem? Ne, čekaj, já už mám zase jenom půlku. A mě to nechce portnúť, dobre už. Nie, Já mě už se zmizu, nie, portuje. dobre. Já už se portuju, jsem někde, počkej. Jo, tu jsem. Je, takže bys to nemusel to vždycky... Ne, nestřílej už fakt. Teleporter to Endroom. Tak běž do Ah, Endu. end. Budem zabíjet draka. Gora. Portuj. No, je pekné, že mám 300 FPS, ale vidím okolo seba hovno. Tam vidím krávy nad sebou. To ti pošlem, to sú krávy, kúkaj, kráva. Už si to Čierno. portlo? Konečne. Crafting challenge. Crafting challenge, turn around. Čekaj, já už se jdu taky portnout. Crafting challenge, všade to tu je napísané. Crafting Spí... Nie? challenge. Speech. Co tu je? Crafting challenge, turn around. Počkaj, ja tu vyhádzam tie lúky. A teraz ich všetky mám akože jak vyhodiť. Počkaj. Put lever. Aha, takže my musí... Zekir? Lúky everywhere, počkaj. Tam má speech.
Jo. To je takový chvilku, vysklínuj to. Zloguje server. Speech. Co tam bylo? Hej, je tu mám dva úky při sebe. Zakir? No. Tady ti něco hodím. Na speech. A vykrafti páčku. No, to je ten crafting challenge. No, to má speech. Tady máš položit páčku na to zelený. Na který na to? Ne. Tu, emerald. Já i tu, zelené. A nepoužít i ten mi máš ho hodit do toho. Takže tam hoď. Kde ju mám point. Hodit? Aha, do ty díry. Ty zíčky mám vyhodit? Kde do lavy? Ne, do ty díry je hoď, počkej. To aspoň trošku funguje. Lelelelele. Takže počkej, že to je nějaký... Nějaká minihra Crafter a dokončíme parku, nebo tak nějak jsem to pochopil. Speech. Aha, páčku. Máš páčku? To je iba tam je páčka. Jako není Abo zčvarněm ten pressure point. Můžeš, no. Tak to vidíte lidi, a pak dočíte. A my tam máme položit páčku. No ta páčka, já vyzkouším, jestli tam tu chill nějak zoberiem. Musíme nejdřív dokončit mapu. No vidíš? Aha, já už jsem... Nekýr, pomalu tak jsem to rušil a nevím jak pryč. A musíme dokončit mapu? Tak si to užij. Je to tam. Čestka. Ooooo. Já si beru. Ooooo. Já si beru dva. Ooooo. Ne, Zekir. Ty seš... Pavej. Mojka, kde jsem? Jo, tady jsem, dobrý. A furt mám ty meče. Takže neser. Ooooo. Jsi spíč. Oba dva jsme se zabili. Mě jde nespavnout. Taky ne. Já už. Ne, dobrý, už stačí. Počkej, ještě ten si musím poškodit, dobře, on všetky poškoděné, si ho opravím, musím. No, tak já taky. Budeme ti bajet. Aha, dve nemůžu mi bajet. Tak. A já tak. Taky si to opravím. A mám jeden durability. Nekonečná. Tak jdeme tam? Jo, jdem. Česta. Game rule, takže... Aha, nějaký... Keep inventory. Ale tam kimpíme. Musíme normal. Si použít normal. XPčka z mobu, aby jsme si voenchantovali věci. No ty meče. A kde máš XPčka z mobu? Asi musí skočit dolů? Ty vole, to si nevšiml. Ty vole, pomoci! Kde? Dole. Je, ale nic se nespawnuje. No, počkej. Proč se nic nespawnuje? Já nemám brnění, to se mi nelíbí. Je, počkej, očasujem, proč se nic nespawnuje. No. Ale tam je nastavené normál. Takže nevím. No jak asi na serveru není. Vlastně už povolené spawnování mobou. Divy jsou ty... Oh, diamanty! Jasně, já jsem tam psal blbě. Počkej. Kde máš diamanty? Jméno Divy... Prečo easy normál? Tu máš diamanty. Ideme kopať, pojď. Aha, tu je mob. Hej! Kolko ti to ubralo? Asi 4 nebo 4,5. Buchni ma? Mečem? Mhm. 4. Tak počkej, že to je... Já zkusím napsat, jak by to mohlo být. Takže... No pojď, už máme XP. A teraz kde máme jíst? Asi nahoru nějak, nebo já nevím, jak se máme dostat. Hej, jak se máme dostat? Nemáme 40... něco prokopat, nebo já nevím. Co je třeba tady pod tím žlutým? Ano, vidíš, to má těž napad. Nic. Co tam je? Tam nic nebude. Jestli se máme spíš prokopat tady tím. Počkej, jak já odnovím zase peaceful, protože mi to ubírá jídlo. Hej, jsem to seklo, co si mám lezat. Jo, jsi dal kreativ. Je tam něco? Nevím, tu asi ne. To tam je? Oh, cave. A redstone tam je dole. A nic nebude, podle mě. Nebo... Počkej, tam něco je, tam jsou ty melony. Tak se ještě tak prokopej tam tudy a pak ještě tak prostě tě portni. Počkej, tu je ta česta. Tak portneš se... mě prosím tě. Tak se... Díky. Tak enchant. Takže já si dám, která třicítka se mi líbí.
Sharp na 4. Haha. Knockback 2. 12 attack damage, kámo. Chceš? 12 attack damage, kúkaj na to. No, takže pozri. Ne? No. Pozri sa na to. Nie, ja ti nechcem buchnúť. Ja už myslím, že bylo tebe človek. Si, akože tam 5 mi padne, či? Teďka musíme sa nejak asi probúrať skrz dveře. Sorry. Nie, hey, proč to... mátíš? Já už to rozbím, tak čekej. Já už to budu za chvilku rozmácený, ale nevím teda co potom. Potom jsme to asi teda dokončili, já si myslím, že tady to mapa bude pomaličku u konce. Konečně. Počkaj, pozor, pozor. Ne, pozor. Ček, hej, už jsem to měl skoro rozbitý. Já mám položit to tlačítko. Kde jsem vzal? Tam bylo na stěně. Hej. Pojď. Ti to podržím po ešerku. Ja neviem, tady to ešte asi aktivovaný je nič, ten portál. Je. Speech. It looks like the Kmini has been stolen. Vypadá to, že klíč Kmini hře je ukraden. Běžte do Endu a dostaňte ho zpátky. Ja som v Endu a nelíbí sa mi, že tady možná... Aha. Skákej. Ty vole! Počkej. Set home radšej. Jo. Ja neviem, jestli to na to funguje, mám pocit, že... Tady ta plošina se vždycky chová nějak divně vždycky. Že jsem psal na Wikině, že tady to se chová nějak divně, že se to resetuje a to. Počkej, ale je třeba... O, to je až tam dozadu. To je napravo ode mě, takže já jdu skákat. Peaceful. Však to už byl, ne? Nebo, řekla hacker, když ti to ubral jedla. Tyhle mi to světí slunko, já hovno vidím. Kolik je u vás stupňů třeba? Máš tam nevím, ale poměr? Do prdele. A mám spadnout ze kin. Ja tak si ten meč kývnem naspäť, ale mal by mi ostať, podľa mňa. Ja myslím, že jo. Ja som to preskočil, ja som neuvláka preskočil som to. Ja už som bol tak nahoře, ne, proč? Je, mne to nezabíjí. Ja už som na minus 500, 600 a nezabíjí mne to. Počkej, nedostal som do tisícovky, 1015 som sa dostal. No ja som tady, počkej, ja si dám home. Port. Nie, to som nechcel, som chcel set home. Doporučuji ti si ho nastavovať kolem tých bříží, na bříž teďka musíš. No veď ja viem. Hej, zase sa mi to nejak divne seká. To sa ti to ako môže sekať, veď tu nič nie je, tu mám, teraz mám 200 FPS. Ja som tady nemal predtým 40, no dobrý, už som srovnal. Asi tak sa to ešte načítal nieco, neviem. A miel som 12 proste. O, mám sa spadnú. Ne, už jsem tam byl. A ty spadá se mnou, koukám. Ne, já jsem se radši sám zabil. Já bych už je to taky zabil normálně. No, ty to ty mraže, že se máš přepadnout. To je sviňárna. Já ti vidím, že stojíš mimo. O, jsem to nejedol na jeden ten. Já se sám zabijem. Mňa ho jedině zabije. Nikdy. No, dal som už home. Ale počkám. Ja som si dal set home. A zatím sa nič What? Nestalo. Ja som prepadol end portálom. A som v tej lave pod tým. Dobre, to je dobrý lak. Ani ma to nezabíja. Ne? Tak počkej. No, už mi to zase spadlo. No. Disconnected from server. Tak ja sa zatiaľ zatiahnem. OK, to je chvíľku totiž trvať asi. Jo, tady už je 30 stupňů, pane bože. A tu je nějak tak. Tak jako teraz to, tento týždň má být dost taky. No, víkendu má být přes 30. Aj 37 jsem viděl, jsem mi zdá. No. Se pozrím na počasí a už tu mám to na YouTube publikovat. Já jsem tam dal miniaturu svoju. A tu bych musel zapínat svět zase a to. A nič. Dobré. A to je ten survival, jak jsi říkal. Že tam sa dať miniatúru svojho domu, jak to mám to srať. To dám do ďalšieho videa. Tak to aj pozdej. A už by to mohlo fungovať, počkej. Už to napsal do konzole. Počas tie. Už? Ja už to beží. Už. A dokonce mi to spawnulo mimo blok, výborne. Hej, ja som bol kde tej bloku. To už co to je? Tak je zase stíhl šumí.
Hej. Hej, já lítám. Já mám survival a lítám. Proč mám survival a No a lítám? teraz? Ale teď je to v pohodě, ale mám survival a lítám. No to je kvôli tomu, že keď sa odpoja pripoj. To mne sa tiež podarilo, to keď si vo vzduchu alebo niečo a proste sa odpojíš a pripojíš, tak ti to dá to lietanie. Kebyže teraz napríklad... Vážně? Tak proč furt lítám? Tak poď sem, ja ťa Poď sem tu. zabijem. To jsi nemusel, to bolelo. Koho? Mě. Checkpoint. Tak, Z-ko 57, či i prdele, Já zkusím, jestli mi X-ko to zase půjde. Furt, 57. the kill. Tak si daj game mode 1 a potom zase 0. Ok, to je taky možná mohlo pomoct. Kámo, na prvý raz to skáčeme, teraz už to nedám. Haha, ja to už nedám, kámo, na prvý raz to dám a teraz to už nedám. No konečne. No, ale dobrý, už nemůžu lítat, aspoň. Tak to pomohlo, ten game mode. Game mode. Speech. Máme novou hlášku asi. No Ale taky se prdele. tam už začal smát, já jsem to řekl úplně normálně. No ve dobré, já vím, ale... Takže jeżeli nám zase za to ukamenujete, co to tady učím. Čo? Čo ma učíš? Nič ma neučíš. Víš, co by bylo hustý? No. My jsme tady měli skákat a lítal tady drak. To nevím, jestli Čo? bychom zvládli. To by som tu... To by si videl ten rage. Jo, jsem třeba na poslední boku, shodil by tě a neměl by si svět home. Jako Dopi. myslím celkově ten plugin, to by nasralo. To by sralo ma. Ne, já se spadnu. Ale zabiju se takhle. Ako ja, už. Vidíte, to je copyright tu. Ne, mami, za co? Mami, na co? Aha, ja som to A doskákal. mě to neportuje zase. Takže X 49, Já už Y mě to portlo. 82 a Z 18. A next Tam bar. přijde růlka. A tam je jedno to hýlovacie pre draka, tam to tá hovadina. Tam pre mňa budeme skákať až. Si dám väčšiu tú Tam je range. takový ten portál zpátky, ne? Nie, portal, to je to tá, čo hýluje toho idiota. Ale tam Jo. je ten beacon. Jasně. Tu si daj v pohode aj 8, však ja tu mám 4, ja mám 100 FPS. Vyskúšam 16. To by. Alebo 32 rovno. Kde je gorilo? Myslíš, že to utáhneš? Hej. A to, čo tu máš void Jo, všade? skočil jsem to najednou. Takže ty jsi souřadnice už napsal. Dobrý, takže nemusím psát. A taky tam má nějaký problém. Ne, Ty jsi slyšel? no nie. To mám na sebe sluchátka. Ja aj teraz mať hluk. Tyšmejde. Je mi úplně jasný, na co myslíš. Úplně si to živě dokážu představit, co by se odehrálo. A opravdu si ty si ten luk givnout. Tak si smažu opéčko. Já už to neskočím. No to aj ja som mal ten problém. Ja som to na prvýkrát skočil a potom už nie. Nepadá to tady odsa, tady možná kratší, čekej. Mně to neskáče prostě, mně se to sekne vždycky. Mně to prostě neskáče. Hej, funguje mě mezerník? No i když nefunguje mezerník, tak zase zmáčknu shift. Ty vole, já už nevím. Jak jsi to skočil? Tady já to nemám nervy. A za který prosím tě nestřílej, jo? Počkej, to tady radši dám set home, než ten bude se schodí. A to bude teďka game od nula. Pozri sa na tú zem, koľko tam je šipov, jak som ťa nemohol trafiť. Protože máš mušku na hovno, no. Ne, já jsem to přeskočil. Kto má Hej! mozku na hovno? Ti dám. Už nestřílej. Já jsem Dobre. si v klidu proskákal, už tady tu mapu chci mít hotovou.
Mám Co hrajeme? 16 čankov a ide mi to v pohode. A Takže... kolik? Teraz mám 40. A to pozerám do voidu. No nie, do voidu, na teba. A keď sa otáčam za tú stranu, tak mám 20. Na kterou? Já tam. A tam. Jakoby směrem na Ale tam N. je tá Vůn, tam hovedina, jsou ty nějaký vole. emeraldy, tam je Počkaj. nějaká cesta. No a tam je beacon. No, ale tam jsou i koleje. Ja Takže to tam asi vyskúšam pojedeme. trafiť to hilovacie na toho dráka stadia, ale toto mne dostrelujem podľa mňa. A dostrelujem. Já už tam za chvilku budu, za tebou. Set home. Hej, ty seš... Ty proč nedokážeš přijmout, že jsem stejně dobrý jako ty? Tak mě musíš shodit. Nie si rovnako dobrý ako ja. Ja som to mal skôr. Já jsem měl Kamo, ja to ne... technické problémy. Tam tu doletí to tam ten šíp vôbec. Já ani nevím, kde to je, takže... Ja tam vzadu až. Ubíknu. Ja som tu trafil. Fakt? Ten stadion. Poď sa pozrieť, ty vole. No, já tě sleduju. A kde to je? U toho bíknu? Kde si? Pod tebou. Na sloupu. What? Na sloupu. Dneska na začátku, jak se skáče, Aha, jak tu se začíná si, skákat tu na to sloupu. neuvidíš. Aha, ty si doportni sa. Mám se na to portnout. Dobre, Počkej, to už musíš. musím psát. Jo, díky. Pozri, tam vidíš tamto, tam vzadu úplne až. Jo, vidím to. Vidíš, jak to horí? No. No tak to som trafil, stadiel. Ty, dobře, ty. Koľko No, mám to je ty čak? souřadnice si napsal? Dobře. Si dám 8 a idem skákať. Hu, o nie, Gorišová otočka. Tak já si tady dám set home, protože tady asi chvilku strávíme. No. Skáčeš? Počkaj, ja si dám set home tiež. Dobre. Co tady je? Jo, jenom šipka. Počkaj, tak. Já jsem taky na žebříku. Ty to proste umíš, flip. No, choď. No, Na vidíš. druhým. Ale tady bohužel nefunguje set home, takže když spadnu, game mod a... Nie, game mod. Jo, a vyletím si tam, kde jsem byl. Game mod si nedávaj. Protože tady set home nefunguje. To se ti to ještě furt skákalo od začátku. Kde to je teďka? Jo, tady. Ne, já jsem skočil a dobrý, zachránil jsem to. A naskočil jsem bohužel na... Ježiš, ty vole, to je vysoký jak chci, ten sloup. Ukáž. Ty vole, co bude nahoru? Co se čeká? Já nevím, tady to asi bude na hodně dlouho ještě. Pojď, pojď, pojď. Asi, dobrý, jsem já tady. Si to těž dám. Do prdele, já jsem idiot. Znám těž kreativ, asi dám... Tam, kde jsem bol. Ty já tady... To já jsem nad tebou, ty je. A já se bojím, že spadnu. No co, když tak kreativ to je... Ne, já jsem... Ale... Dobrý, nespadnu jsem až dolů, spadnu jsem, jenom bože, přikníš. O, teraz ale mi to jde. Ty vole, ty jsi už tady. Teraz mi to nějako jde. Jde, jde! Máš kreativ. Dneska jsi kreativ, nebo to vždycky přepneš? Já mám teraz kreativ, ale já neujet tam. Tak proč ti to tak jde? Tak, já nevím. Jde! To jsem se ne, však prepadl. V pohodě, já ti věřím, já si dělám s tobou jenom srandu. Počkej, tu zase jsem bol. Teda... Už mi to nejde. Ne, teraz. Já kdyby už mě to napsal. Zase jsem spadl. Já tež, já tam neskočím na ten jeden. Dobre, Takže já to udělám jednoduše. No, já to já nemám. Jsem už tu. Ale mě jde, je to. Já se tady dám set home. A já. Můžeš skákat. Já mám ti volný prostor na skákání po mříži. A tam je další teleport, je na tom soupu, takže... O, to šlo na jeden, výborně. O, na jeden zaťah od tady jsem to dal na jeden zaťah, od tejto tu mreži, do tejto tu No dobrý, tak mám, se střelil. Sorry. No, máš... no tak já ne. A ještě je to zabije. Jo, tu final Oho. Challenge. A co je final challenge? Tam vidím nějaké kolejnice. Měl další dobrý. Však jsem říkal, že tady jsou kole, že tam je nějaká cesta, že tam pojedeme po vozíka. Tam je ten beacon. Který My se napadně musíme nějak dostat k tomu beaconu a potom se jdeme nějak dolů. A to vypadá, že, nás, že potom spadneme. Jo, tam no. spadneme a do tam je té to vajco. Fontány. Já chci vajco. Vajco. Nic nemáš mít. Vajco. Zakir, ty jsi tady skákal na ten žebřík, co je na straně, nebo jsi šel rovnou na blok? Co? Tady jsi skákal na ten žebřík, co je tady, nebo jsi šel rovnou na blok?
tu, na bok. A jo. Ja som tam na jeden zaťah, hovorím. Tak ty jsi byl vždycky lepší. Ale no. Já zkusím na ten žebřík. Přece jenom tam... Aha, já jsem z něho spadl. Nedáš, nerebrigáš. A já už jsem na tom žebříku byl, já jsem z něho jenom zkousnul, já jsem nezmáčkl Jo, mám shift. iba jeden na šipu, to je v prdeli. Já jsem použil home, ale jak je to chce portovat? No, jelak. Asi zase spadne. Asi jo. Nebo střelám šipy a nevidím ich lietať. Já jsem furt v tom strongholdu. A mám 10 FPSek. A jo, už to spadlo. Nechám, že ten server spadol, proste ho rozbiješ ešte. Nechám, prečo ti vždy padá. Už tretí raz bude rozbiť. Aha, už. No A už ale... to je zase jede. Ale Teďka čo to si... bola aspoň rychlovka. Kde som tu som? Dobre, idem zase strieľať šipy. Já se nad tím napiju, potom se připojím. Ja Už si tady v jeden... pohodě? Ostrieľam do toho bíknu. Tam budú veľa šípy. No som ho asi 5 krát trafil. Já musím počkat, až sem načtou chunky fendu. Jo, mám 8 Tak čenkov. se mi to přestane sekat. Som si tak Ale 4. pět. Že A asi na čekal, že se mi načtou. 4 a mám 100 FPS, takže som spokojný. Já mám 5, mám IK A čo, 40 tam boli a tie meče touch. akože. Na tie moby tam iba, ale... Nestihl jsem zmáčknout ho, mámo, mě to stejně zabilo. Tak už tak skákej. No ja počkám. Ja neviem, kde to zase partne, no tak ja počkám. No partne. Teleporter. Čo Tu pozri, to fajn. je ľahké skočiť, pozeraj. A teraz to neskočím, uvidíš, pozeraj. No, tak já už to sleduju. No vidíš, teraz mi to nejde. Tak chceš portnout? No treba. Aha, tak treba. A nie, vyskúšam, pozri. Hop. Ne, treba. No tak treba. Ja som myslel, že tam mám home. Ale Tak chceš nemám. portnout teda? Jo, ty už jsi tady. Teleporter, tak portuj. Oh. O, tam se mi to vůbec nelíbí, tam to je hodně. Aha. Ty jsi tu taky? No. Je to portu, ale jsem to zmáčk. Speech. Aha, tak Napíšu skončí. souřadnice, takže to je minus 19. Ty Ne. zatím skákej. 64. Final climb. Tu sú gorušové otočky. Do prdele s vami. Kde? Ho, no tu. Jo, fajn, ok. Tak já nevím, tak tady to bude ještě asi na hodně dlouho. Ak... Nepřeletíme to zase, já už jsem zase sletěl. A tady není ani jak se dostat zpátky. Spíč. Game mod 1. Zkusím, jestli tady není něco jednoduššího, ale že tady to je furt. Tady se na to pám, tak to bychom skákali furt takhle. No a tu Až potom. tady. Až tu je blok. Tour around. Čo tam? Tour around. Jasně, tady bys měl skočit na ten blok a You have odsud. finished the map, grab the key. Aha, pačka tu je. Grab the key. A portal to our a minigame. Aha, iba jeden minecart tu je. Aha. Tak môžeš ísť, ja ťa pustím. Jo, díky. Chceš odmej. Kamo, vieš čo som chcel robiť? Som ťa chcel Ne. trafiť lukom so šípom, ja som ťa trafil, ale ten vozík to nezničil ani. Aha, jem, že víš co? Ja som teďka bugnutý. Ja som dopadol na to vajco. Hore. Už som tu. Ja Zle. som teďka ale bugnutý. On je lag a mě to nechce portnout zpátky. What the fuck? Jo, už mě to portuje. Krásně portnul. No, tu. A teraz asi by sme mali ísť tu do tej minigame. Tak běž. Ale keďže... Aha, tak to jsme měli dát tu páčku, jasně, už to chápu. Tak to jsme to trošku odčurali, co? Trošku. Co je tady? Jo, tady jsme se prokopali. Ale ty monstra sa nespawnujú. Nevím. Počkaj, ja Tak to vyskúšam. ukončíme. Počkaj, niečo vyskúšam. OK. Napríklad zombie. Nejde. Nejde, ty to máš On je zakázané, asi však. vypnul. Asi jo. Nejde. Když to nikdy jsme to v podstatě nepotřebovali. Tak tu hej. Počkej, jak já tam vyhodím to vajíčko. Já mám ještě díru. Můžeš. Tak to ukončíme tady. U spawnru.
Môžeme. Tak som do ruky mečík. Tak jo, jak mi to teda pro dnešek ukončíme, děkuji vám za shrnutí, doufáme, že se vám tady to video líbilo, tímto můžeme konečně, asi po třetím dohrání, prohlásit mapu, která se jmenuje Cross Biome Parkour za hotovou. No. Že ano? No. Těšil jsem se na tento okamžik, až tady to řeknu? Ano, já jsem se strašně těšil, až mi vyšla slzíčka. Jo, a teďka půjdeme tady ještě na tamtu mapu, co mě posílá ten fanoušek. Možná. Poslal to už asi před 2 měsícema, že by se hodilo, aby jsme se ho zahráli. To je dobrý. Tak jo. To je jako dobrý čas čekání a to jako... Level Goro. Tak furt si měl nějaký svoje. Nezapomeň, že tady to si chtěl zahrát taky ty. Tady tu mapu. Ale já jsem... Vím, jako se volal už tam ta druhá, kterou jsem chtěl, že tam jsou cesty, bloky všetky. No však to můžeme taky někdy. Pak jsem taky koukal, že vyšel druhý díl toho Skyparku, jestli si pamatuješ tam tu mapu, co byla ta koska ve vzduchu. Mm-hmm. No, tak to no, taky někdy... Co jsem tam vyčaroval hned na začátku, co mal být na konci. Přesně. Dárek k novýmu roku, my jsme to hráli 10 dní potom, no, tak. A ještě jsme se spawnili na konci. No, nevadí. Tak jo, ale to už je pro dnešní díl opravdu všechno, děkujeme vám ještě jednou za shlédnutí a zase někdy, ahoj. Čus.